Děčín přivítal v sobotu na své palubovce mistra z Nymburku. V letošní sezóně se oba týmy setkali už třikrát a Děčínu se jako jedinému týmu z Národní basketbalové ligy podařilo mistra porazit. Favority utkání byli hosté, kteří svoji kvalitu potvrdili postupem v Eurocupu. Tempo utkání od začátku diktoval Nymburk. Děčín se dostal pod tlak výborně hrajícího soupeře, který ho přehrával především dobrou střelbou. Na konci první čtvrtiny platil pro Děčín nepříznivý stav 11-25. Do druhého dějství vstoupil lépe Nymburk, když odskočil Děčínu na rozdíl 17 bodů. Pak se přeci jenom děčínští dostali do hry. Byli soupeři vyrovnaným partnerem a nedovolili mu větší vedení než o 17 bodů. To platilo naposledy v 15. minutě za stavu 17-34. Děčínu se do konce první půle podařilo výsledek skorigovat o 4 body. Odcházel tak do šaten za stavu 23-36. Do druhé půle nastoupil úplně jiný Děčín, než který se trápil v té první. Začal hrát svoji hru a z náskoků Nymburku pomalu ukrajoval. V průběhu třetí čtvrtiny se Děčínu podařilo stáhnout náskok na rozdíl pouhých 9 bodů, ale mizerná efektivita střelby trestných hodů vrátila Nymburku klidné vedení o 13 bodů. Vývoj utkání nenasvědčoval tomu, že by se v posledním dějství mělo odehrát nějaké drama. Děčín ale do 34. minuty proměnil 4 trojky a najednou prohrával pouze o bod. Zkušený Nymburk si ale závěr utkání pohlídal. Podařilo se mu přidat 7 bodů, když to Děčínu pouze 2. Utkání tak skončilo prohrou Děčína 56-62. Nejvíce byl v bílém dresu vidět Level Sanders, který nazbíral proti mistrovi úctyhodných 20 bodů. Nestratil se ani navrátilec do sestavy už zcela uzdravený Miroslav Soukup. Ten svým projevem na hřišti i mimo něj dokázal vyburcovat Děčín ještě k lepšímu výkonu. Válečníci ze severu se představí svým fanouškům už tuto sobotu, kdy na své palubovce přivítají tým USK Praha. Pro sportovní televizi Tomáš Lučkov.